pana poslance Dolejše. Vlastně ten prognostický výzkum začal v konce 70. let a byl jednak ve filozofickém ústavu, respektive ústavu pro filozofii a sociologii, tam to vedl pozdější profesor Jaroslav a Jirásek, Jardej Jirásek, který byl přítelství řízení, který jsme za sebou temnýho podporovatele a proti němu byl zase Komárek, který měl jiný lidi v politběru a vyhrál Komárek. Původně se předpokládalo, že ten ústav bude být Jirásek. A v podstatě ten kabinet se později přetvořil na ústav prognostický a ten, kdo ho vlastně řídil a řídil, byl tajemník UV pro ekonomiku jistý Miloš Jakeš. Ten ho řídil vlastně i do konce. A všichni lidi, kteří tam nastoupili, byli prověřováni na UV. To mě taky říkala třeba Jana Šeregiová, která to vlastně měla na starosti. Takže všichni byli pečlivě jednotlivci, i ty, ať už to byl Áda Sud nebo jiný různý lidi, všichni byli pouze po schválení přijati. Takže tam nebyl nikdo náhodou, který by tam nepracoval. Jinak Jirásek se inspiroval zase sovětským válečným výzkumem, jezdil do Sovětského svazu, kde měli tyhle ty prognózy, jak bude vypadat svět za 10, za 20 let, různé varianty, třeba které spočívaly údajně na počátku 70. let k tomu, že Portugalsko, Španělsko, možná Řecko se stane součástí socialistického bloku, protože taky také přestupovali do NATO, do EU a tak dále. Dobře. Tak já jenom připojím, že mezi těmi, kteří nebyli prověřeni, byla například inženýrka Kořínková, což vím z osobního kontaktu. Jinak jsem chtěl ještě v diskuzi upozornit na své opomenutí k otázce Interbrigád. Čerstvě vyšla kniha Stanislava Motla, Peklo pod španělským nebem se to jmenuje. Čechoslováci ve španělské občanské válce 36-39. Richard Falber, který už odešel, tu knihu velice celé podporoval. Já jsem se to nahodile dozvěděl včera přes Český svaz bojovníků za svobodu. Tak to je jenom na okraj. To slovo má kolega Zeman a potom tady další kolega vpravo. Já tam s Mírou Lenou jsem se nevím, poprvé se ptal ještě pro 89 a on byl zázemí, jako když měl přednášku, bylo to vynikající, když jsem s ním mluvil ještě dvěma očima, bylo to horší. Jo, třeba jsem mu říkal, že dálnice D8 v Českém celoří, bude se hazardně přes 8 bílec, mohli bez jakéhokoliv zajištění, kde měl mě zahval, kde ho měl stát a podobný, ale to jsou celku spíš perličky. Možná se spíš trochu vrátím k tomu prognostickým ústavu, tak já jsem posouval mimo prognostický celý roku, jsme sami včetně ekonomický ústav, pak na takovou ústav pro životní prostředí a potom jsem se dal otázkého výzkumu. Samozřejmě na prognostický, vlastně teda ten Komárkův jsem, jinak možná i proto, tam byli ty bílí kolegové, tak jsem samozřejmě díval s obdivem, že jako razej hez, ovšem současně začne kriticky. První věc byla jasná, technokratismus byl velice tvrdý. A v podstatě představit si, že to předěláme na počet skvělkej zkumě západní Evropy a že budeme mít vyřešený problém životního prostředí, tak to bylo pro dělaný ekologie teda těžko přijatelné. Na to, že teda jsme tady ekonomii, když tady tu stručně. To bylo tak, jo, to nahradit ocel, v podstatě auty. To hodně to zjednodušuju, ale já zase to tam jako bylo. Tak to bylo celku nepřijatelný. Sám Komárek měl, myslím, jednoho ekologa, teda pro městáku, který tam byl odsouden dělat pátýkou úhlu, když to řeknu velice stručně. Jako ve skupině ekologů jsme vytvořili vlastní koncepci, která některých stejně byla protikladná, některých nebyla protikladná, jak jde. Já jsem dělal hlavně to řízení, jako to potom pak se to kubo půjdy pro to 89. Pak je ovšem, že jsem jako ekonom a hospodář zjišťoval i další vážné nesrovnalosti. Walter Komárek chtěl mít srovnání podle hrubého domácího produktu. Jedna věc je ta, že přepočet mu vyšel 22% nebo jeho lidem, ono bylo 44% praxe. Ovšem mnohem horší bylo, že mu unikalo, že v podstatě v tom hrubém domácím produktu je mnoho naprostých nesmyslů, že tam je jako prospěje ta náklad na obranu, vnitro, bezpečnost, státní správu, ztráty všeho druhu a tak dále, mohu ještě dlouho počítat. A v podstatě to jim nijak nevadilo. Tím, že západní spodil svatel tímhle diferencema majetkově, tak to vznikla obrovská luxusní spotřeba, která nafukovala ekonomiku, ovšem z hlediska prostých lidí byla spíš na zlost, i když se tím samozřejmě lidí jako živilo. Byl tam samozřejmě ten problém, že půjdeme na trh,
vzhledem na město v tom v roce 60, to jsme vlastně nic tak nový, no, rozdíl byl podle toho, se to opět popíralo nebo bagatelizovalo, ale všichni to bagatelizovalo. Takže jako bylo to o dost pohostivější a jako potom, co přijde po jsme se tomu dal úplně za pravdu a naplnila se v podstatě jeden z nejhorších myslových scénářů, tam nebyly do pověšen, ale jinak tam bylo podělané takže všechno. A v tom marazmu se jsme do teďka, navíc jsme se jako krachuje západní společenství a my v tom a měla v podstatě deky a my jsme se se bránit. Mirando pro tomu velice tvrdě bojoval, ovšem jako v podstatě pro toho více mě uštvali. A jedna z vážných těch komunistických strany, ale nejen jí, byla, že hrubě podcenil, jak prudce narůstá krize Evropské unie a jak zhoubne je tzv. Multikulturální ta bruselského typu, všechno ne ruského nebo třeba syrského, což všechno. Takže prosím, máte slovo. Já se domnívám, že prognostický ústav fungoval mimo systém. Předtím myslím, že to, co fungovalo, normy, mechanismy, které byly v jiných ústavech, tak pro prognostický ústav neplatily. Doložím to na všech případech. Ředitelem ústavu se stal tehdy docent Komárek, který byl vyškrtnutý ze strany. Nebyl. Ale byli tam jiný vyškrtnutý. No, k tomu se dostal, takže měl jenom Dudka, ale byl upozaděn. Měl desetiletí, měl problémy. A najednou se stal ředitelem tady toho exkluzivního ústavu. Já se domnívám, že to bylo tím, že vztah mezi Komárkem a sovětským vedením byl exkluzivní. Dovozuji to i z toho, že on byl svého času poradcem na Kubě s Che Guevarou a pochybuji, že Sověti by tam poslali někoho jen tak náhodně. Také docent Komárek byl přijímán v listopadu 89 v Moskvě, kdy už nebyli přijímáni členové politbyra. Další, v čem to vidím? V prognostickém ústavu více než polovina pracovníků byli vyškrtnutí nebo vyloučení ze strany. V jiných ústavech to bylo nepředstavitelné. A další věc, několik desítek pracovníků mělo osobní platy, zatímco třeba v ústavu pro filozofii a sociologii, kolika násobně větší, měli osobní platy 3 lidé. A ten vztah ústředního výboru strany byl prognostickému ústavu velmi nekomfortní, když to řeknu jemně. Spíš jim nic nezbylo, než ho trpět. A z toho vyvozuju, že ten prognostický ústav vlastně fungoval mimo ten systém. No, já jako na to trochu si dovolím odpovědět, je to do značné míry pravda. Vznikalo to vlastně od toho bodu, kdy se zjistilo někdy v průběhu roku 1985, že základní prognostikovy pomůcky, to je smlouva na prognostické práce, nůžky, lepidlo a schopnost stříhat a lepit nebudou stačit, protože výstupy, které přicházely ze specializovaných jinak špičkových pracovišť, byly pro prognózu nepoužitelné, takže bude nutno vybudovat velký ústav. A teď byla otázka, kdo vlastně má tu schopnost, jak takhle pracovat, myslet a cítit, šlo to metodou velké improvizace, a protože v jádru prognostického ústavu byla určitá vzájemná lidská důvěra, tak ti lidé přiváděli lidi ze svého okolí, o kterých věděli, že tu schopnost mají. Takže třeba typickou příkladem takového člověka, a tam se na tom zčástí podílel i Míla, byl profesor Srovnal. Profesor Srovnal byl v autorském kruhu civilizace na rozcestí ze 60. let, téměř hynul k knihovně Ústavu pro filozofii a sociologii a byl přiveden a zaštítěn Zdeňkem Jirkou, který byl vedoucím sociální sekce.
Těhleti, později už vlastně na přelomu režimu se na ústavu objevil další muž z tohoto okolí, to byl profesor František Kratochvíl. Tak jak jsem to jako měl možnost poznat. Pokud je o životní prostředí, tak mám zafixovány dvě postavy. Tou první byl doktor inženýr Vladimír Mráz nebo Vladislav a tou druhou profesor Václav Kasalický, který měl být odborníkem na urbanismus. Byl to poměrně extenzivní pracovní styl, ale nějaký výstup z toho vyšel. Můj pocit je, že přece jenom spíše převládla optika kultivovaná státní plánovací komise nebo státní komise pro vědecko-technický a investiční rozvoj a že, jak o tom mluvil Jirka, že se to lišilo, ty věci, takže to se na produkci prognostického ústavu projevilo. Ale to je prosím názor jenom můj a mohou být četné názory další. Zdůrazňuji, že kdybychom se měli věnovat tomuto tématu, je to téma minimálně na seminář nebo seriál seminářů a pokusil bych se obrátit vaši pozornost i na jiná témata, která dnes byla probrána, například tím, že se omluvil doktor Tomeš, zcela v zapomnění zůstala Ransdorfova spolupráce s Encyklopedickým ústavem Československé akademie věd a jeho podílem na filozofickém, zejména a historickém hesváři malé Československé encyklopedie, v podstatě poslední velké národní encyklopedie, která v naší zemi byla vydána. Byť věd řada náběhů v 90. letech, ale ty náběhy s kvalitou a záběrem přes cenzuru režimu, které to bylo podrobováno, nesnesou srovnání. Takže zkuste se soustředit, pokud to máte ve vzpomínkách, i na ty odlišné oblasti. Hlásí se kolega Tejkl, pak paní doktorka Jindroklová. To je jenom technická, já bych jenom upozornil, že pokud je o současného prezidenta, tak ten v době napsání toho proslulého článku v Tečku, myslím T8, nebyl už ani v propadu, myslím si, že šlo o nějaký ústav, který byl... Agrodat. Tak to jenom tato to přesně. Jestli můžu k tomu ještě dodat něco. Miloš Zeman spolupracoval s prognostickým ústavem, že v rámci tohle prognostiáku byly oborové různé týmy jednotlivých rezortů a existovalo podřízení paní profesorky pozdější náměstí ministra vnitra Ivony Štrechový, ORČ, čili odvětví rozvoje člověka a tam Miloš Zeman za sport, ve sport propadu, dělal výzkum sportu a prognozy sportu. Já jsem tam dělal kulturu, další tam dělali školství a tak dále, zdravotnictví, dělal tam jak Fedor Gál, tak třeba Potůček a další lidi a Miloš Zeman tam byl. Hodně za náma chodil jak Ransdorf, tak především Vítek Klíma. Jo, ten prognosták měl tuhleto oblast. Prosím, paní doktorko. Než teda řeknu to, co chci opravdu říct, tak bych jenom jak si řekla něco o dojmu toho, co jsme tady slyšeli. A můj dojem je, já jsem historička, takže mám to vnímání trošičku reality jiné. A pak jsem teda masarykovec, takže zase to má o několik dimenzí ta ten pohled více. A já mám dojem, že tak, jak to tady posloucháme a nejen tady, tak vlastně to komunistické vedení nebo i ten prognostický ústav, mně se zdá, že ti lidé nebyli spjati dostatečně s realitou, že zhlíželi příliš k západu. Příliš to bylo všecko ekonomicky orientované. A to se mi zdá, že jako není možné, pokud chcete zapojit lidi do vlastní pozitivní iniciativy, tak to musí mít řadu dalších dimenzí. A to se týkalo i, řekněme, charakteru vzdělání, hlavně humanitního. To se týkalo kultury, to se týkalo morálky, to se týkalo možnosti komunikace, svobodnější komunikace mezi lidmi. To je jen takový jako dojem. No, dojem. A teď já bych chtěla říct něco možná i zajímavého. My jsme pořádali před 2 lety obrovskou konferenci o mistru Janu Husovi v Bedlenské Kapli. A byla to konference, která měla úroveň, přišlo nám přes 300 lidí. Bylo to nádherné, vším úrovní referátu i
celkovou atmosférou a vzpomínkami na ten den. A Mila Ransdorf se účastnil této konference a bylo to vlastně asi jeho poslední vystoupení veřejné. Takže tohle chci... tak se omlouvám. Nicméně si myslím, že to tu mělo být připomenuto. Děkuji. Prosím vás, musím to ještě rozšířit, tak tady zaznělo už upozornění, že vystupoval na Švermově škole v Litoměřicích, říkám to přesně, jako člověk z Nějšku a kromě to... Já prosím nevím, já se to jenom snažím upřesnit. Jak už jsem řekl, mluvím jako hlas z Nějšku, ale to, asi je to z posledních vystoupení, bylo také na sociálně demokratické půdě v září, kde mluvil k otázkám aktuálního stavu Evropské unie, evropské integrace, shodou okolností, byť tam nebylo mnoho lidí, abych si zase příliš nefanděl, se tam vloudil i redaktor Parlamentních listů a je z toho velice kvalitní asi 20-30 řádkové rezime, které to popisuje, charakteristické i Ransdorfovou osobností, protože tady byl stesk, že se na něj nedost vzpomíná, tak my jsme byli domluveni, protože přístup tam je poměrně komplikovaný, že jak si mu udělám jakéhosi průvodce a on tedy dojede až do blízkosti autem. Pokud šlo o přístup na Peroutkovu ulici, to zvládl s 25-minutovým předstihem, ale pak nějak propadl kouzlu svého orientačního smyslu a jezdil z jednoho konce Peroutkovy třídy na druhý a nemohl objevit tu správnou cestu. Mezitím jsme spolu absolvovali asi 5 telefonických rozhovorů, které si kladly za cíl mu jeho trauma usnadnit. Nakonec se chudák strašně rozčílil a dojel do blízkého hotelu, odkud si vezvedl orientační plánek. Ten 3/4 kilometr jel asi 50 minut, takže z 25-minutového předstihu bylo zhruba stejně velké zpoždění. Když konečně přišel do té místnosti, tak aby naznačil, že je s pánem situace, pravil stručně: máte tu vůbec záchod? Ubezpečil jsem ho, že sociální zařízení blíž se jaksi dosahuje, tak tam zašel. Potom tedy začalo to vlastní setkání. Mila předvedl vynikající výkon, tak jak to v něj bylo obvyklé. A potom, když zase odcházel a usedal do svého čtyřkolového oře, tak ospíchavě zašeptal: neslával jsem tě. A to bylo to charakteristické, že Mila měl trochu uměleckou povahu, nebyla to jeho vina, byl prostě tak ustrojen a jak říkával starý Marx, básníci jsou jako malé děti, neustále podléhají trudnomyslnosti a proto je potřeba je neustále chválit. Tuhle tu terapii jsem vzal za svou a snažil jsem se jí zejména v posledních letech Milova života co nejvíce na něj aplikovat, abych jeho sebevědomí pozvedl. Musím říct, že ve svém protěžku jsem nacházel velice chápavou reakci. Takže prosím vás, teď jsem viděl jeden a to je druhá ruka, tam byla ještě tady. Když pevličky, tak je Lang se jmenuju. Dělal jsem spoustu let v Rusku na zastoupení škody jedené strojírenství Plzeň a počátku českých dnů, kam si jezdili, Míla několikrát tam byl, přijeli a už byli vybaveni kartičkou na zaplecení. Samozřejmě neměli hotový peníze, kartička tam nefungovala, tak jsme je založili. Večer jsme šli, možná jste mnohý, asi byli v Česku, kromě v Moskvě, tak jsme šli na pivo. Tam je dole taková pivnice, kde se vejde asi tak 70-80 lidí. On sedí se mnou na pivu, který mu mimochodem chutnalo. A teď k němu přijde jeden člověk a říká: já nejsem komunista, ale musím si vás dotknout. Vy jste jediný člověk, který jste třikrát Sobotu viděl, oponoval a vyhrál se u Jílkový v kotli. A na základě toho jsme udělali u nás takový večer družby, který prostě Míla tam byl, udělal takovou besedu.
řeklám o svý knihovně a tak dále a tak dále. A proto bych mu chtěl prostě se hluboce pokladit, protože to byl hlavní problém. Prosím. Tady se hlásil kolega vpravo, má slovo. Děkuji za slovo. Já bych jednak chtěl ještě připomenout, Látal jméno mé. Chtěl bych říct, že Míla učil také na Univerzitě Jana Švermy tady v Praze, to je první věc. A jenom okrajově bych se chtěl vrátit k vystoupení Jirky Dolejše. Bylo to jako vždy nádherné vystoupení a jenom když si připomínal Jirko ty jména, tak Diba, Ježek, jestli to je pravda. A jestli v prognostiáku bych se chtěl zeptat, byly boje mezi Klausem na jedné straně a zbytkem prognostického ústavu. A druhá moje otázka byla, jestli chyběl rok k tomu, že byl ten soubor opatření hotový. Jako do budoucna. Takže já bych začal hodně s Jirkou. Prosím vás, pokud je o prognostický ústav, tak tam existovala značná vnitřní diference v ekonomické sekci. Na jedné straně tady byli lidé, kteří vlastně se pohybovali v 60. letech kolem Otyšika, Miloš Kvik, Čestmír Kožušník a celá řada dalších lidí, která se vyslovovala pro takzvaný gradualistický koncept, jak to potom vykrystalizovalo na začátku 90. let. Na druhé straně tu byli nekritičtí fanoušci neoliberalismu, byť tehdy se mluvilo více o konzervativní revoluci. A ta jména, která tu byla řečena, taková opravdu byla a také na ústavu působila. U Tomáše Ježka je třeba zajímavé i to, že i on byl bývalým členem komunistické strany Československa. Při jeho sebevymezování ta věc hraje dost podstatnou jaksi úlohu. Pokud jde o ty další věci, tak u těch jsem nebyl a asi lépe na ně odpoví Jirka. Tak pokud jde o říkejme tomu soubor opatření, to se vžil název nebo nedopatření, chcete-li, to se vžil pro přípravu takzvané Lérovy reformy počátkem 80. let. Tenhle ten balíček, který se připravoval směrem k potenciálnímu 18. sjezdu, jméno nestihnul dostat, protože nakonec nebyl realizován. A pravdou také je, že ještě před listopadem 89 se zrychlovalo tempo vývoje, takže 18. sjezd neměl být v roce 91, ale potom dřív v roce 1990. Protože bylo, někteří cítili, že ujíždí vlak a někteří viděli, že už je ten obětý. Takže asi tohle je nějak pochopitelně, že s samotnými těmi prognostickými institucemi byla čelá spolupráce ostatních ústavů. A tam byli lidé, kteří měli přinejmenším nějaký částečný úvazek či něco v prognostickém ústavu či v ústavu prognozování. Počínaje nezbytnými informacemi ze západu, jsme byli nadstandardně vybaveni, pokud tím, co jsme mohli číst. Byly specifické informace, které dodávali například Ústav pro vědecko-technické informace, například vzpomenu jména, jako byl Schorcht nebo Schulz. To byli lidé, kteří se věnovali prognostice už od 70. let. V té ekonomické branži stále ještě fungoval Karol Kouba, byl tam člověk jako Zdislav Schulz, jestli vám to jméno něco říká. Čili to byli všechno lidé, kteří se pohybovali v okolí toho ústavu, ale podíleli se na těch studiích. Čili pokud jednou budou historici dělat psát práci prognostického úsilí v těchto let, tak by bylo dobré, aby se dopracovali i k těmto materiálům, které tady nejsou standardně zarchivovány, které různě jsou, protože tam si myslím, že se skutečně skrývá.